Nazdar lidi, teď vás vítám u mýho singleplayeru, tutoriálu. Tak jdeme se třeba podívat do tohohle. Redstone ještě, ty vole. Jak víte, tak já už to tady mám trošku rozehraný, ale to vůbec ničemu nevadí. Dnes vám chci ukázat, jak se to jmenuje, takový koule. Jak se si všimli, jich tady hodně. Tak třeba se podívat do té kobesounové. Nechápu, na co tady jsou. Aha, to je těžiště. Tak to promiňte. Rozpětení. Něco to nějak pobystou. Víte, jak tam mám baláček. A tak dále. Musíme. Ach jo. Není. Tak nic, takže to budu muset dojít. Dá se říct. Doprava. Jsem v blindě. Není tu zakázáno stavět, což hned využiju jako výhodu. Ne. Jeps. Moment, že jsem nervózní a to se mi stává. Vůbec to je moje první video. Takže nečekejte fakt nic dobrýho. Víc mám chápat, takže mě asi blbě slyšíte. Mám ukázat můj domeček. Jídlo nemám pořádný, tak dobrý. Štíhé maso. Jak se si všiml, jak je to single player. No, a moje malá chaloupka. No, tohle. Ani nevím. No, to je sklo, to je bezvadný. Jak se si všimli, tak tady je sklo, což na ostatních koulích nebývá. To je samozřejmě podezřelé, že ano. Jo, farmička. Tak to